Zlato a stříbro na burze lámou rekordy. Pomáhá jim slabší dolar a očekávané snižování sazeb americkou centrální bankou. Zhodnocují se tak taky drahé kovy, které mají lidé doma, třeba šperky nebo pamětní mince České národní banky. A pojďme to rozebrat podrobněji. S námi ve spojení analytik společnosti Golden Gate Pavel Ryba. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Cena zlata překročila hranici $3,500 za unci. Zmínil jsem jeden důvod, a sice tedy kroky americké centrální banky uvažované plus oslabení dolaru. Co geopolitická nejistota? Ta hraje jakou roli? Geopolitická nejistota hraje určitě v případě zlata roli, protože zlato je tím univerzálním platebním prostředkem, když potřebujete uchovat hodnotu, potřebujete opustit zemi s nějakým koncentrovaným, likvidním, anonymním nástrojem, tak to hraje určitě roli, ale řekl bych, že v těch posledních měsících až možná roce převládají než ta geopolitická rizika spojená s nějakým válečným konfliktem, ryze ta obchodní celní válka Donalda Trumpa, prudké oslabování amerického dolaru, které je největší od 70. let v meziročním vyjádření. A to, co jste zmínil, že existuje poměrně reálná varianta, že by již v září mohl americký Fed začít snižovat sazby. A to ale v podmínkách, které jsou historicky absolutně bezprecedentní, protože například výnosy na 30letých dluhopisech amerických jsou okolo 5%. A v tomto období by vám ještě před pár lety žádný ekonom nepredikoval, že centrální banka bude snižovat úrokové sazby. Zlato, když budeme konkrétní, od začátku roku přidalo zhruba třetinu hodnoty. Když se na to podíváme z pohledu kupců, tak za tím zvyšováním ceny je zájem centrálních bank a velkých institucí anebo zájem velkého penza drobnějších investorů? Zatím z té zprávy Světové pro zlato vyplývá jednoznačně, že ten hlavní tahoun jsou centrální banky a institucionální investoři. Tito klíčoví hráči, tvůrci trhu opravdu vědí, jak vážná ta situace v té makroekonomii je, jak vážná je situace z hlediska toho monetárního nastavení, jak je důležité diverzifikovat také americký dolar, protože přece žijeme ten válečný konflikt na Ukrajině a sankce, kdy byly Rusům zabaveny dolarové rezervy, poukázal na to, že je dobré být diverzifikován a nemít všechno například pouze v dolaru, tak centrální banky jsou ten hlavní kupující, který už druhým, respektive třetím rokem táhnou tu cenu zlata nahoru. A drobní investoři se začínají přidávat až v posledních měsících. Takže ten většinu toho růstu, o kterém jste mluvil, způsobily centrální banky a institucionální investoři. Je reálné, že by cena zlata vystoupala až ke $4,000, což zmiňují někteří analytici, a nebo naopak je tady spíš riziko přehrátí trhu? Já si myslím, že to není otázka zda, ale spíš kdy, protože faktem je, že prostě geopolitická rizika nebudou odstraněna hned. Odklon od dolaru je postupný, ale je zřejmý, je pragmatický. Ohromná část zemí po celém světě, která nemá úplně přátelský vztah se Spojenými státy americkými, celá ta osa okolo uskupení BRICS se o to snaží. Je tedy ohromná věc, kterou je potřeba zmínit, a už jsme ji možná zmiňovali v posledních 2 letech v médiích opakovaně. Inflaci jsme nezažehnali. Inflace se nám pohybuje přibližně okolo 3%, což je velmi vysoké číslo na nějaký historický průměr. Je to rozhodně nad cílem centrálních bank a je tady spousta proinflačních faktorů, tlaky velkého zadlužení, dekarbonizace, defense té obrany, která bude stát strašidelné peníze, a samozřejmě tyhle tlaky proinflační, strukturované, fundamentální, tedy budou minimálně 1 dekádu, a v tomhle prostředí si musíme převěknout na zvýšenou inflaci. A ty centrální banky například ve Spojených státech nebo ekonomika zpomaluje. Pracovní trh v Americe je poměrně slabý, směřuje to k recesi ty ekonomiky a oni se potýkají s relativně vysokými úrokovými sazbami, s poměrně vysokou inflací a zpomalující ekonomikou. Takže to je prostě prostředí, které směřuje k stagflaci, a to je něco, z čeho zlato může profitovat klidně 2, 3, 4, 5 let, a cena $4,000 velmi pravděpodobně bude dosažená, možná dříve, než si mnozí myslí. Ještě jedna věc mě zajímá, ještě dynamičtěji než cena zlata roste cena stříbra a platiny. Proč?
Tak já se budu vyjadřovat hlavně ke stříbru, ta platina je přece trošičku specifická. To stříbro je takový nenápadný bratříček zlata, obecně funguje nějaká parita, kolik má stát cena stříbra vzhledem ke zlatu. A přestože jak stříbro bylo vnímáno jako víc ten průmyslový kov a bylo na jaře postiženo trošičkou tou panikou ohledně cel a dopad cel na průmysl a průmyslovou poptávku, tak se nám na jaře dostalo stříbro na víc jak 100krát nižší cenu než cena zlata. Takže cena zlata utíkala, u toho stříbra ty investoři byli trošičku opatrnější, protože přeci jenom jeho spotřeba je primárně průmyslová, až sekundárně investiční nebo monetární. A ten nepoměr se teď začíná narovnávat, protože přeci jenom zlato ušlo už kus cesty za tím svým zhodnocením, stříbro bylo pořád okolo 25-30 dolarů a ta psychologická meta $40 za unci, která odšpuntovává opravdu i technický prostor pro významný nárůst ceny zlata, tak ta padla až v posledních týdnech, nebo respektive dnech. Pavel Ryba, děkujeme. Také děkuji.